ještě jednou se otočím a přimáhně. A kramfri ju. Ani kramfri. Aho, aho, aho. A probudáme do sebe. A výpad na kruas. Aho, aho. A probudáme do sebe. A výpad na kruasy. A zvolna glisy. A zvolna glisy s otáčkou, prosím. Ještě jednou se otočím na šnáně. A kramplí. Tady krampy je to je temitní. Krampy je velké jedný, je to krampy. A vydržím. Prosím. A teď jsme se mnou. Žádný krok z kroka, prosím. Víte, co teď vás zále? Ano, krok chodím. Správně, normálně. Normální krok, asi na konci. Ne, jako když jdete mamince na koupit a nesete češkou dášku. A hezky vykročíme pravou, tak nech jste na cvičáku a ráda, ty ráda, tak a ty skoky ve střední části, prosím. Aby měli pardon, aby měli pardon, tak. Jdeme si to raději hned. Hurba, no a já.
Moisés, podáčko, plus ještě jednou se otočím na mě a grandiozní. To není grandiozní, to je temný. Grandiozní je velké, je moci. Grandiozní. A vidíte, co? Tak, prosím. A ten hezky za mnou, žádný krok sukropa, prosím. Víte, co to je bazalé? Ano, krok chodí. Správně, normální. Normální krok, prosím tak, prosím. Ne, jako když jdete mamince nakoupit a nesete čiškou tašku. A hezky vykročíme pravou, tak nejsme na cvičáku a raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, tak a ty skoky do všech části, prosím. On by měl jít mám, no. On by měl jít mám, no.